Takže zdárec stranec lidi. Dneska tady nejsem sám, dneska jsem tady s Vašíkem a la Sunny jak Sunshine. A to dneska jsme si připravili jakou hru, jak jsme ji hráli, docela to bolí. Jde o to, že hrajeme blackjack, pleskací a tam je vlastně princip hry, že dostanete 2 karty a musíte mít co nejbližší součet karet do 21. No a ten to prohraje. A nesmíte přesáhnout 21. Když přesáhnete 21, tak automaticky prohráváte a když máme oba dva přesah, tak si sejme normálně z balíčku a koukneme se. Kdo má větší, tak ten prohrál, že? Nebo menší, nebo větší? Kdo má větší, prohrál. Kdo má větší, prohrál. Tak, kdo má větší, tak vyhrál a ten, to má menší, tak prohrál. další sníme karty a rány. Jo. No a už to, jim to ukážu. Prostě takový balíček, že jako dejme tomu, že jsem teď prohrál, protože v tom jsem fakt dobrý. Jo vole, necítím ani prsty. Prostě dejme tomu, že jsem prohrál, takže si sejmu teď káčko. Ty vole, já to mám štěstí, jak si někam. Takže jestli jsem si sejmul káčko, tak mám kolik ran? 13 karet a sejmu si znova a mám 4 rány. No a mám to docela bolí, takže my jsme tady chvíli zkoušeli. Já myslím, že se nebudeme tohle zdržovat, vole. Rozdáváš, Ale to zamíchám. Vrátím to nejde. Kurva, vypadla mi karta, ale neviděl jsem ji. To je jedno. 2 kartičky Vašíkovi, 2 mě. To se posral. Co? To se posral. Máš moc. To je v prdeli, kámo. Já nevím. Počkej, ještě jsme neřekli, jak je to s tím SM. Že když ho dostaneš ve dvojci do ruky z začátku hry, tak je buď za 14 nebo za 1. No jasně, no. Že si vybereš. Je to jedno. Může být za 1 nebo za 14. Jak chceš ty? No tak já si vemu kartu. A za kolik ho chceš? Za 1? No za 1. Za 1 je no. ESO, dobrý. A nebo za 14. To je podle tebe. No, to dáme za 1. No. Do piči. Stačí mi to. Počkej, kurva. Kolik je káčko? Za 12. Ne, 13. Ty vole, jsi zase lízlý. Ty vole, já nevím. Já si vezmu ještě jednu. Ale co nám tady skočilo? Doufám, že se nepřerušil záběr. Kurva, já nevím. Počkej, kolik mám? Já nevím, to máš... Kolik je to káčko? Káčko 13. Do píči. Kolik máš? Tak to je v prdeli. Já mám krásných 20. To si děláš prdel. No, tak je to jasný, že dostává ránu. Doufám, že jenom jednu. Takže teď si tu sejmout balíčku. 10 dělej. To jo. 12. 12 karet. Pojď, 14 stran. A 1 ránu. Ne, 14, na snímání se řekl, že je za 14, vole. Ne. No to se řekl. Kámo, teď jsme se dohodli na 1. Ale na tom, když si otočíš, když máš ty karty v ruce 2 za začátku. Ne. Prohrál jsi, vole, mi líto. Ne, Máš tolik to 12 karet, 14 stran. Tolik ne. No jo. Tolik ne, kámo, No to to máš. chcíp. No chcípneš, vole, to je blbost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kolik karet? 12. 12. 14. 14 ran! Tak hoši, tak já si vás takhle vezmu sebou. Tak a to není vůbec dobrý, musíme jít někam, aby to nebylo jakoby na hovno sluníčko. A Tak to postav sem. já to postavím takhle sem. Přesně tak. A teď ty dostávat rány jak zmrt. Jo. Ty vole, to bolí jak zmrt, ty vole, to vidět. Už to nezažijete, jak to bolí. To si normálně za... Co jak dělej, kámo? Jo, počkej. Jo, tak to se zase posralo, to se zase posralo. Počkej, podbíru si kartu. Kámo, proč já vždycky musím prohrát? Hráli jsme 9 her a z toho jsem jich 10 prohrál já, ty vole, už necítím prsty.
Já. Vidíme karta? Tak když si někam zašle, to jsme bez karet. Jo, mám čas na odpočinek. Zatím si s vámi můžu popovídat. Nebylo raz dlouho, co? Nesere vás to. Je docela sere, že mě teď docela bolí ty prsty. Ale to si... Hej, dneska ani točit už nebudu, pač. Dal jsem 11 strany. Nevím, vole, počítal jsem, doufám dobře, vole, 12, vole. Tady je, vole. Tak pojď. Píči, lidi, pomozte mi. Za tohle utrpení. Kámo, to tam asi takhle. Ne. Kámo, to nevidí. No zapomeň. To nevydržím. Máš zatím 2 rány, tak ještě 12. To nevydržím. Střídej ruce. Teď už mě bolí. Ochu, to je takový čurák, on to nemůže trefit celou kartou, ty vole, trefí to jenom, vole, na nehet. Huši. Doufám, že si to taky s někým zahrajete. Dělej. Jo, dělej. Minule, když tady, vole, měl 4 rány buzerant, ty vole. A když ji promilachneš, tak se počítá. Jo, počítá. Jo, kolik ještě? Ne. Kolik ještě? Teď byla 3. Ne, Jo. nebyla 3. 4. Doufám, že jo. 4. Protože jsem tu promáh, no. Ale 4. promáh 5. Jo, no tak teď nepromáh. No tak teď nepromáh. Lidi, tak to bolí, jak ne? Jo, tak to bolí, hoši. To si nedokážete představit, ale jak to bolí. Zkuste si třeba s bráchou nebo s tátou zahrát, ať vám jednu pleskne, ale 13, kolik mám karet? 12. 12 karta mám přes nehet. Takhle, přes tady ty konečky prstů, ty vole, to bolí jak zí. Pak je tam ukáž, vole, jaký máš pěkně bílý, vole. Ty vole, úplně oprejskaný. No, jo. Počkej, tam vidět, kolik mám? Máš 6. 5. z promáh, 6. zdal a 7. Takže 8. 8. A už úplně jsem ztratil ten grip v tom. No ty vole, já jsem úplně nejšťastnější. Počkej, bych dal, teda mě bolí víc. Ty vole, já už to cítím ani, vole. Kamo, jak až půl chcát, tak jsem bude klepat úplně ruka. Ty píčo, proč vždycky bylo úplně nejvíc karet a nejvíc ran, ty vole. Ukáž. No tak to musím dát už tuhle, nebo tady to už cípá, ty vole. Já! Šikana challenge, hoši, tohle je šikana challenge. Já budu brečet. Já si budu brečet, Ty lidi. karty se přelomějí, vole. No vole, mám přelomíš ruku, vole. Kolik ještě? 5. Kámo, už má to, co mi dělají, vole. Ty máš úplně nateklej tady ten. No to píč. Tu to dám prsty, úplně poprejsk. Dej to tam víc, vole. Úplně v píči. Nechtěl bych. Doufám, že teď vyhraju. A dělej. Pak dáme ještě jednu hru, protože mám to docela nadlouho, protože teď furt brečím, ty vole. Kolik mám ještě? 5? Ne. Kámo, nebuď kokot, ty vole, nebouchej mě, ty tomu vole krajíčka. Já nechtěl, vole. Pokud Dělej. dělej, rozjebeš ruku, ty vole. Já. Hej, ale jak tohle je totální šikana, kámo, vole, do píči, to nemůžu ani vydat, nebo mi vole. Oži, to tak bolí, tohle si nebudu dokážete představit. Ty vole, hej, nerostu, kámo. Kolik ještě? Co? 3. No, asi jo. Dej mi 2. 3. Dej mi 2 Já už. měl by být 4, si myslím. Tak dám Jo, 3. tak mi dej jednu ještě takhle. Fakt. Čá! Hej, on to je úplně jedno, jak mi dáš. Fakt už jsem úplně oprejskaný ty ruce. Ještě na druhou ruku, vole, ať mám radost, vole. Ještě 2. Ne, 2. 2. A proč mám 14 karet? Proč mám 12 karet, 14 stran. No to píči. To ještě horší stav. To je největší možnost, ne? Ne. No ale hodně velká možnost, No, vole. no. Ty píči. Kámo, já už fakt nevím. Čum na to, čum. Čum. Hezký. No, můžu? Ještě jsem byl černý jak, vole, uhlí, vole. Počkej, to tam je vidět pěkně ta poslední ránka. No tak mi to nevím. No a to se mi ulípaklo. Ještě jsem se teď hodně bál a trošku jsem to zafixoval. Ty vole, takže
seber si ty karty a jdeme hrát, ještě jednu hru dáme. Máme 10 minut, to je ještě docela pohoda. Baterka už klesá, takže nevím, jestli to ještě dostihneme dobouchat. Pač já už mám hodně málo baterky. Takže musíme hrát, to tam dám na to. Takže to musíme rychle dobouchat, no a čum na to. To čum tam moje prsty úplně červený. Je to vidět, že to je Bolí červený. to jako svině, to je červený. Ty krámoši. Jeden. Už teď se ukážu karty na to. A jo, teď se otočím a ukážu tam taky. Můžu. Ty máš podle mě už teď 20 roků. Ty budeš hrát ještě? Nevím. Já taky ještě nevím. Ty snad se to nevybije. Tak dělej. Co tam ty vole, švindluješ určitě, vole. Tak ty říkej, jestli to vezmeš nebo ne, vole. Ty jsi na vtahu. Jak to? To není jde na tahu. Zdával. No to nejde Ty na jsi tahu, řadě, vole. vole. Lidi, já si beru Jokera, vole. No určitě, vole. A- Ještě jeden někde. A nemůžu mít flash třeba? Ne. Počkej, mám... Nevím. Ty vole, jak mi to přijde, vole, tak je to v kundu. Dělej. No, tak asi nechci. Ne. Ne. Jsi si jistý? Jo. Když já nevím, jestli chci. Já mu to jakoby... To je jedno, dělej, hraj, když se vybije baterka. Já už hlavně nechci, já už chci hlavně vyhrát, ty vole, nebo já fakt už se zeseru. Vzal jsi. Jo, ale nevím jakou, vole. Nevíš. Teď ti dokážem to na stejnou na kameru. Je 3. A ty máš kolik teď? ESO za 1 jsem vytáhl, mám 17 maky. A já 14. Lidi! Já se s váma loučím, vole, pač já už chcípnu, ty vole. Jo, ta hra mě baví. Já už chcípnu, prosím, ať si vytáhne něco normálního. Doufám, že 20 vole, minimálně. No to nejde, 14, pojď. 2 karty, lidi! 2 karty. Čus. A hned vezmu kartu zatím a tam je 5 ran. Takže tohle ještě můžu přežít. Já ti dám, že to přežiješ. Máš 2 karty? Jo. Takže teď jsem docela šťastný, protože mám jenom 2 karty a to se dá přežít, ale jak jsem se přesvědčil v minulých hrách, tak i to bolí, vole. I to bolí. Není to horší. Já. Ty kráso. Úplně jsi mi mohnul karty. Karty úplně zdemolovaný. Úplně rozsračkovaný, zvohejbaný. Ale tohle je v pohodě. Tohle se dalo, teď jsem měl docela štěstí. Co To... ještě? Dáme ještě jednu rychlou. Já nevím, kdyby se tam to vybilo, tak je to... Tak to střídnu tady těm 2, no ale snad... Uloží se to. Jo, snad jo. Teď já... No jako doufám, že se to uloží, pač si ty vole tak cípnu. Už nechci, ty vole. Už fakt nechci, už chci, abys dostal taky, ty vole. Tak já ukážu první. Yes. No teď co? Jo. Ukáž ty. Vybírám si. Já taky. Nevím, ESO. cože? Nebo co? Co jsi říkal? Že si vybírám. Co jsi Jaký řekl? chci velkou, protože já mám ESO. Je takhle. Jo, počkej, to si můžeš vybrat. No, Jo, aha, já myslel. Tak počkej. když to máš do ruky, tak jo. A za kolik že? 14 nebo 1. No, tak to chci jedna, bo. Do píči. Ne. Tak co? Dej mi ještě jednu. Do kundy. No, už nechci. Už nechci lidi, už nechci. Už nechci, jsem na tom teď poměrně dobře. O, Vašek. To je nějaký FaceTime, takže to bude úplně v hajzlu určitě. Takže moje první karta. Co to je? 3. 4. Takže 3,
9, 12. 1, to je 5. Já mám 12, teď mám ESO, to je za 1, takže mám 13. Kaso za 13. Plus 5 je 18. A 8 je 21. Jo, já jsem ještě jednu. Ne, nevím. No, tak ty si vezmeš možná tak balíček a sejmeš, a jestli budeš mít 1 a 1, ochu, tak mě pak nasedeš. Panečku! 13 karet? To jde? Ježíš, 4 rány. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, teď se mi to počítá, dobře. Tak jdeme na věc, no. No, jdem na věc, konečně. Jsem silně zklamaný, protože má jenom 4 rány. 4 rány, ale prostě... Čím ho bouchnem? Koječkem? Bouchnem ho koječkem. No počkej, já měl minulou hru tak, že ty... Jelikož mi to zavolal, tak to musíme nahodit znova. Takže on má 2 rány takhle a 2 takhle, protože má 4 a jsme se dohodli, že se můžeme takhle vyměňovat. Takže dáme první takhle. Hej, jeho to asi nebolí. No ani ne. Ta trošku. Ty vole, hoši. Ty jsi mi to vzal přes tu záděrku. Jo. Já, tak ty si tam nedal, dej takhle. Ne, nebudu zmrt, vole, jenom si jdi takhle. Přes malíček, vole. Ty Takže, jsi mi to vzal až přes článek, vole. takže tohle bylo poslední hra, jestli chcete nějaký další takovýhle kravinky, tak určitě dejte like. A my vám ještě s vašou něco natočíme, takže zdar. Čau.